si budeme povídat o sériovém a paralelním spojení rezistorů. Schematická značka odporu vypadá takto. Přesvědčíme se, že při sériovém spojení odporů se napětí zdroje na jednotlivé odpory dělí. Máme zapojen první odpor a napětí na něm je 3,2 V. Napětí na druhém odporu je 6,8 V. Takže napětí zdroje je 10 V. Tak. Paralelní spojení odporů vypadá takto. A napětí zdroje je stejné jako napětí na jednotlivých odporech. Přesvědčíme se, že při paralelním spojení rezistorů je na každém z nich stejné napětí, jako je napětí zdroje. Sériové spojení odporů můžeme používat jako dělič napětí. Proud prochází obvodem stále stejný, ale napětí zdroje se na výstupních svorkách podle toho, odkud ho vyvedeme, zmenšuje. Vstupní napětí označujeme indexem 1, výstupní napětí označujeme indexem 2. Toto napětí bude větší, takže ho například označíme první čárkou a napětí mezi těmito svorkami označíme dvěma čárkama. Zdroj má napětí 10 V. Máme zapojeno 3 odpory sériově. Když vyvedeme napětí odtud, tak výstupní napětí je přibližně 8,4 V. Když ho odvedeme odtud, je napětí jenom 3,42 V.